tak pojď už, musíme točit. Počkej, já si jenom doposlouchám jednu takovou zajímavou reportáž. Protože rádio je přece každodenní součástí života téměř každého z nás. A kbely na tom začátku hrály důležitou roli. Zástupce filmové společnosti Eduard Svoboda se roku 1922 vydal do Ameriky. Bydlel tam v hotelu, ve kterém už tehdy v každém pokoji měli radiový přijímač. Každý si tak mohl poslechnout zprávy. Byl okouzlen a řekl si, že když se najde parta správných nadšenců, tak se rádio v Československu podaří. Československo se tak stalo druhou zemí po Velké Británii s pravidelným vysíláním rozhlasu. A tak trojice, 14. Svoboda Šourek, založila společnost Radiožurnál. Stanoviště na severovýchodním okraji Prahy bylo vybráno pro svou výhodnou polohu. Signál se odtud bez problémů šířil do všech směrů. Provizorním studiem se stal vypůjčený skautský stan a uhlíkový mikrofon jste museli držet opravdu blízko u pusy, aby vůbec posluchači slyšeli trošku mluveného slova. Haló, haló! 18. května roku 1923, tehdy byla sobota, po několika zkušebních vysíláních, kterých se zúčastnili hudebníci taky ze kbel, se tady odtud vysílalo tehdy v premiéře poprvé. Bylo to ve 20 hodin 15 minut. Ten den byla veliká zima, lilo jako z konve a dul silný vítr. Občas muští museli přidržovat stan, aby neodlétl a do provizorního studia snad nenapršelo. Pak už hlasatelka Míla Kočová zahájila první vysílání. Haló, haló, zde vysílací stanice Radiožurnálu ve kbelích u Prahy. Vysíláme na vlně 1150 metrů. Prý se tu schoval před deštěm nějaký toulavý pes. Když uslyšel pět pěvkyni Růženu Topinkovou, lekl se, přidal se a začal vít. Ale naštěstí bylo od uhlíkového mikrofonu dostatečně daleko a tak posluchači jeho výkon nezaznamenali. A tak byl samozvaný aktér prvního vysílání rozhlasu ze stanu Štando PD vyhnán. Přenos byl vysílán do kina Sanssouci, kde si mohl každý poslechnout vysílání prvního rozhlasu. Veřejnost však velký zájem tomu tehdy nevěnovala. Tisk o tom psal jako o technické kuriozitě. Jak by taky ne, když slyšet bylo jenom podivný šum. Nejlépe byla slyšet trubka, která se pak později ve vysílání dost často objevovala. Zpočátku se vysílalo pouze hodinu denně, se začátkem ve 20 hodin 15 minut. Mluvené slovo střídala hudební vložka. Všechno bylo živě. To znamená, že tady seděli hudebníci, hráli a ten, kdo mluvil opravdu živě. Nic nebylo z desky. Chvíli se ještě vysílalo z provizorního stanu. Později bylo studio přemístěno do dřevěné budovy patřící letišti. Ze kbel se vysílalo ještě rok a půl a pak tradá na Vinohrady. Poslechu byla potřebná koncese. Koncesionářem se mohl stát jen někdo opravdu bohatý a opravdu bezúhonný. Už když jste měli třeba jenom malinkatý škralou, nemohl jste se koncesionářem stát. Ve skutečnosti rádio ale poslouchalo mnohem víc lidí. Byli to takzvaní černí posluchači. A prezident Masaryk později vyhlásil pro černé posluchače amnestii. No, jak by taky ne? Vždyť takový jeden rozhlasový přijímač stál tolik, kolik si dělník vydělal za rok svojí prací v továrně. Zpočátku se vysílání říkalo radiofonie nebo anglicky broadcasting a česky třeba hudbomluv anebo dálkospráv. Ale to pořád ještě nebylo ono, hledal se český výraz. V roce 1924 vyšel v Národních listech článek, který doporučoval, aby se vyšlo z anglického slova broadcasting neboli rozsévat a používalo se slovo rozhlas. To se taky ujalo. K 50. výročí vysílání na místě, kde tehdy stál ten skautský provizorní stan, byl postaven památník z dílny výtvarníka Stanislava Kolíbala a architekta Zdeňka Rothbauera. Tak se sem k tomu památníku můžete zatoulat. A nebo, až pojedete okolo autem nebo autobusem, mrkněte se sem. Teď už víte, co se tady tehdy, 18. května roku 1923, stalo. A příště si posvítíme na maják. Tak se zatím mějte moc hezky.